nechce. No, dráha. jako jo, ale drtí tam i kosti. To nevadí, takhle to máš ráda, koče. Ale on je to pohodlný. Jo, ale mě úplně on je to pohodlný. Do prdele, ty vole, to točí. Do prdele, jo. jako... Dáš mi to do břicha. Jo, já si ho prdel. Ne, já nechci. Jak já jdu ze předu, počkej. Ty vole, já úplně báře vězí, že je takhle uchylná, Ale držte mě. Ne. To je mrcha, ty vole. Zase to vyslané. Já úplně nemůžu, to bylo jo. Ty vole, na to Hej, ona z toho vyšla nejvíce. Ne, Ne, ale vůbec neváží, jako. nemáš Ale váží trošku. Ale trošku má. Já ti tady vole tu ruku, ty vole. Ty vole, hodně se. Ale všechny dohry, ale máte hodně. Hej, ale bylo to dobrý, jako solidní, bylo solidní. No, já to vůbec násilně Tak holky, co bude? Hej, ale jako Takový sandwich tady. jaký sandwich, cheeseburger, ty vole. Nejlepší, máte, ale cítí se trošku pošpiněná. Kámo, na sandwich, to prdele. Já bych si přišla úplně jako, promluvme si o tom chviličky. Rozeberme si to. Hele, tak Tu situaci, jako Anička nenaskočila. já si myslím, že to je... Ty vole, ne, narváty. Hej, ale to by byla asi lepší. Jo, narváty. Ale já bych ji radši zaspívala, to bylo jako mnohem lepší. Hej, jako... Ale já jsem až do teďka byla taková slušná. A Anička byla z toho vyšla nejlíp, ty vole, odešla. Ale přitom to tady nejvíc Ty kráso. A kde je? Hele, Kde je ta Andola? Ani! Na to milé. nejsem tady pomrdala a je pryč. Pomrdala si. Na to je dráma docela. Ne, on chtěla vstřebovat, ale vůbec nezničil. To nedělá, že spí. A pak skočila. Ne, tebe ne, to bychom viděli. Ty vole. Ty vole, řekni To je si. tvoje night, ty vole. To je tvoje room night a dneska málo pijeme. Ale Aničko, slápečko, to příjemná. Počkej, se Máš lasák. Ale netrefili jsme tady. Tak to bylo taky slabý. Jo, to bylo real. Jako cítíte se dobře? Tak to byla jedna rychlovka a konec. Ještě sadomaso je tady. Málo pijeme. Jdem se napít. A konec.